Jaký byl příběh vzniku legendy české secese Alfonse Muchy? Díky které hvězdě zazářil? Jaké byly jeho myšlenky vtisknuté do plakátů a obrazů, které poutají pozornost i dnes? Zhlédněte unikátní výstavu jeho díla v pohybu s exkluzivním komentářem Karla Srpa, předního odborníka na jeho tvorbu a život. Sledujte ve videopůjčovně na iPrima.cz jen za 69 korun.